Valtice jsou známé především pro svůj přívlastek město vína. Předposlední dubnovou sobotu se ovšem proměnili na hlavní středisko silniční cyklistiky. V historickém centru města totiž už podruhé startoval závod Vyšegrádská čtyřka. Tedy zároveň třetí částí českého poháru na silnici Kalas Cup 2018 pro kategorii mužů. Je to mezinárodní závod zapsaný v kalendáři UCI 1.2 a zároveň spadá do seriálu Vyšegradské čtyřky. To je seriál 4 závodů, tohle je jeho druhý podnik. Zítra pokračuje v Polsku a za 14 dní bude končit v Maďarsku. Závod organizuje Český svaz cyklistiky ve spolupráci s panem Jaroslavem Vašíčkem, který je technický ředitel a zajišťuje technické záležitosti. Dneska na závodníky čeká celkem 162 km. Okruh je hodně technický, hodně náročný. Bude to pro všechny hodně těžký a očekáváme, že takových 40-50 lidí dojede do cíle. Závodu se účastnili elitní jména cyklistiky, jako je Jan Bárta a sportovci ze stáje Elkhof Autor, kteří v loňském roce skončili třetí v pořadí kontinentálních týmů. Kromě nich se na startovní čáru postavili cyklisté z jak českých, tak mezinárodních týmů. Z českých týmů jsou tu kompletní všechny týmy, všechny kontinentální i všechny národní týmy. A potom jsou tu 4 polské týmy, 4 maďarské a 4 slovenské, vždycky ty jejich nejlepší týmy, co oni nabízí. Vítězem třetího poháru a Vyšegrádské čtyřky se stal Alois Kaňkovský. Ten má za sebou velmi úspěšnou sezónu 2017. Jak se připravoval na tu nynější? Já prostě postupuji závod od závodu, já se nešteluji na nic extra. Prostě tak, jak to vychází, je lepší být tak nějak standardně dobrý a vyhrávat víc závodu, než se připravit na jeden vrchol a tam ten vrchol třeba z nějakého důvodu prostě nevyjde, tak je lepší jako být v průběhu sezony prostě dobrý. No. Dneska jsem se tak nějak jakoby cítil, říkal jsem to kluku mi před startem na poradě, že jsem jezdí docela dobře, že jsem vlastně z Francie si dovezl docela dobrou formu, tak že bychom to chtěli tady zúročit. No. Takže říkám, jsme doma, nebo já jsem tady kousek, vlastně bydlím ve Vracově kousek, takže jsme to zkoušeli podle závodu, no, samozřejmě, jak se bude vyvíjet. A vlastně v půlce jsme si řekli, že když ujela skupina, tak Polňa tam měl nějaký drobný pád, ale dojel dopředu a říkal, že se necítí úplně na ten špurt, tak jsme to vzali na mě a kluci vlastně jeli poslední půlku a ten závěr jsem si tady pohlídal, v posledním kopci jsem odjel s Paterským, což se mi moc často nepovedává v kopcích odjet s tím nejlepším, takže ale říkám, tady jsem byl připravený a jsem strašně rád, že jsem vyhrál doma. Bez našeho týmu, co my máme, tak to by 100% nešlo, protože kluci tam jsou všichni super. Jedním z hlavních partnerů závodu bylo město Valtice. Starosta Pavel Trojan závod odstartoval a chybět nemohl ani u předávání cen. Tento závod se koná podruhé. Poprvé se konal loni v září a ten termín nebyl úplně nejlepší, protože právě probíhalo vinobraní a tady tyhle ty uličky byly v plné permanenci od vinařů, takže jsme zvolili tento termín dubnový, myslím si, že je mnohem vhodnější. No a vnímám to jako určitou poctu Valtic našemu městu, protože tady startují týmy z celé Evropy, je to závod Vyšegrádské čtyřky. Je tady asi 160 závodníků, několik týmů. Jezdí se tady kolem známého saletu Reissna, takže vnímám to velice pozitivně. A co vy a kolo? Máte vztah k cyklistice? Mám k cyklistice velký vztah, protože Valtice jsou, a lednicko-valtický areál celý je kolu a cykloturistice, cyklistice zaslíbený, protože ty salety, které tady jsou, tak je možné objet na kole, a což jsem, pokud mi čas dovolí, hodně dělával. Teďka i trošku běhám, protože přeci jenom na to kolo je potřeba více času, kterého mi se nezbývá, ale kolo mám rád. Cyklistika si získává čím dál tím víc příznivců a má čím dál tím lepší ohlas. A samozřejmě těšíme se na viděnou opět při příštím ročníku závodu Vyšegrádské čtyřky.